Takže dick pic má 300 lidí, akorát z druhé strany teda. Je tam většina zadek a z toho tak ten. Smoothie z pekla a Aneta Kratochvílová. Začíná další díl Smoothie z pekla na Fine Rádiu a mým dnešním hostem je Dominik Vršanský. Ahoj. Ahoj Aneta, jako ahoj všichni. Dominiku, vysvětlím ti v rychlosti, co tě čeká. Ty jsi už předem byl trošičku takový jako nervózní z toho konceptu, což se mi vždycky líbí, že někdo takový je už jako ve stresu na začátku. A mám pro tebe několik otázek, jsou samozřejmě zákeřný úmyslně, jsou udělány tak, aby se ti nechtělo ideálně odpovídat. No a když se ti fakt jít nebude, tak prostě máme tady zase naservírovaný talíř plný dobrot a různých výživových záležitostí, jako jsou ryby, mléko, zelí. A v kombinaci to může být příjemná snídaně třeba. Takhle, zvlášť je to všechno dobrý, takže to budu brát jako Joey, když jedl ten masový koláž nebo dort, co měli, tak si řeknu prostě pesto super, olivy super, výborný. Blbý, že ten koncept znám, já vím, co tady prostě za gzichty dělají lidi, co tam mají 2-3 ingredience. Takže jsi připraven, jdem na to. Nejsem, ale pojďme. Strhneme to jak náplast. Tak jo. Tak začneme hnedka z ostra. Kdyby ti teďka zavolali z Evropy 2, a jdeš dělat odpolední show, šel bys do toho? Odpolední, to je důležitý, jsi řekla ne. Dobře, takže i kdyby to bylo ráno, tak jo. To říkáš ty, to je další otázka. Tak, jedna věc, která tě na tvojí kolegyni nejvíce rozčiluje. Tady startuje počítač, pardon. Teď vybrat jednu, že? No, kterou vypíchnout, Katrin, ona se určitě bude dívat, tak kterou vybereme? Je to... Společně. Náladovost. Náladovost. Což je ráno v 6 hodin těžký, nebýt náladový, ale... To je pravda. Ale je to občas každý máme něco, že? A ta náladovost ráno hraje velkou roli. Ty jsi se svojí přítelkyní už celkem dlouho, já se přiznám, že nevím, kolik je to dohromady 10. let. 10 let. Tak napadla tě někdy myšlenka sňatku? Jsem myslel z té druhé kategorie, že to vezmeš. Sňatku, ano. Ano, napadla. Mám to nějak rozvádět nebo jenom takhle? Jako můžeš to rozvíct? Jestli můžeš to rozvíct, tak jestli je tam něco, co třeba nechceš prozradit, nebo chápeš, aby to třeba něco neskazilo. No často. Neskazilo. Paradoxně, já jsem ve vztahu ten, co si představuje se v bílých šatech a chtěl by hned být před oltářem a já jsem ten, co překecává moji páju, aby jako už jsme do toho šli. Fakt že, jo? Až takhle. A tak jako ve finále vy chlapi to máte tak, že když přijdete s tou věcí, tak je lepší to nediskutovat dopředu, nebo jo, nebo je lepší si to jako předem poslechnout, že kdyby jenom přišla ta varianta, ty bys řekla, jo, tak ne? Ona by řekla, jo, tak jsme spolu 10 let, to dítě tam je, že, doma, tak proč mami, ne, řekni mu, jo, že si blbneš, jo. Ale skvělý, by tam mámo, tak řekni něco. Řekni, jak ne, dělejte, dejte si pusu a bude to, blbnete. A jdem si hrát. Tak, teď mám otázku na tvého šéfa, což je Michal Merenda. A jedna věc, kterou podle tebe nedělá jako šéf dobře. Jedna věc, kterou nedělá dobře. Takhle, on dělá dobře v rámci toho, kolik toho na sobě má, tak nechci říkat všechno, já mu nepolezu. On, tam je výhoda prostě, kdo má to štěstí, že on je i můj kámoš. Kdo má šéfa kámoši, kdo to může říct? No ty třeba. A všichni v médiích možná. No já nevím, třeba ty, že? Třeba ty. Je tady někdo, třeba ty. Ale je pravda, že prostě občas nestíhá věci, které by věci posunuly dál. Což ale vždycky se dá omluvit tím, že toho má fakt hodně a prostě těch 14 rádií nebo kolik je hydrádií, ani nevím, tak vést je dobře, se reálně nedá zvládnout. A vím, že on tím rádiem žije, prostě dává do toho úplně všechno. Možná ta komunikace, že jako vzít si někoho a říct mu hned na první dobrou něco, prostě je to takhle a ne čekat, až se něco třeba vykrystalizuje. Jo. Takže prostě komunikace. Mm-hmm. Okay. Kdo je podle tebe inteligentnější, jestli ty, anebo tvoje kolegyně Káťa Pechová? Takže čím se začíná většinou? Co se dává jako první? No, máme tady novinku, jsem koukala. Tak dáme bučkovou pomazánku. To je s vodou příjemná záležitost. Fajn. Vždycky, jak jsi odevzal osudu, fajn. Tak jo. Tak jsou tady horší věci. Já fakt dobře, nebudu říkat, co nesnáším z toho, protože to vyberete jako druhou věc. To neříkej, to je nebezpečný vždycky. Jo, to, já třeba asi jsem fakt jako trošku prasá, ale tolik, si to s chlebem. Jo. Jo, to zase to ani jako na chleba bych si nedal tolik. To zase dopřejem.
Tak budeme teď řadit. Konkrétně... Teď dělám autoškolu. K sobě a dopředu. Tak se řaď. Už mám spojku. Dáme, pojď. Tak jo. Takže se řaď podle toho, jak jsou moderátoři podle tebe talentovaní. Mm-hmm. Michal Knejp, pak Káťa Pechová, která vysílá s tebou, a pak Kateřina Pechová, co vysílá v odpoledním čase. Jak jsou talentovaní moderátoři? Mm-hmm. Tak dejme... začneme od jedničky, od mm-hmm. jako piedestalu. Jako nejvíc talentovaný. Ať potom můžu říct, yes, bylo. Tak už kam s tím, že? Už to musím srovnat. Už to musím srovnat. Jo, Kateřina Pechoce, ale co se talentovanosti týče, jak není náhoda, že prostě vysílá to ráno, že jak je oblíbená, čísla hrajou ve prospěch, takže Kateřina Pechová z rána má kolegyně, je určitě na prvním místě. Mm-hmm. Za druhé, kolik jich bylo? Pak je tam Michal Knejp a pak Kateřina Pechová. Jo, takže se to bije mezi něma. Já mluvím čistě subjektivně. Mm-hmm. Jak tak, já se ptám tebe. No jistě. Ale jak jinak toho kecat, že? Takhle. Muž a žena se blbě srovnává. Jako třeba, kdybych mi dal 5 chlapů, tak to bez problému, anebo 5 ženských, tak to bez problému. Ale každý hledá v tom vysílání něco jiného a mě třeba se příjemně poslouchá Kateřina Pechová z odpoledne, že já nevím. Na druhý místo v kategorii moderátoři. Moderátoři Hydrády, já jsem na druhém místě. Za dozor notáře, ještě musím říct. Za dozoru notáře umístil Michal Knejp. Na třetím místě, tedy Kateřina Pechová z odpoledne, ale to je tím, co fakt v tom vysílání člověk hledá, no. Mm-hmm. Ne, že by nebyli méně talentovaní, to se nedá, že jo, jaký ještě fráze bych diplomat. Řekl. Já bych to jako uvedl, jo, bych to vysvětlil, no. Nebo jako takhle. Psal jsi někdy se svojí faninkou nějakou? Jo, jako i včera, předevčírem. A ne, tak jako jestli myslíš, že ti někdo napíše k reelsku nebo ke storíčku, že to je vtipné, nebo tak napíšu moc děkuju. Tohle počítám jako psaní. Jo, takhle. Tak já počítám to, kdyby to bylo jako psaní si na úrovni, ne jako děkuju moc a tím to končí, ale začínáš, ta konverzace pokračuje dál. Takhle, pokud tam není něco, že se doptávají na nějakou akci, kterou moderuju, nebo jako o nějakým výrobku, který nabízím na Instagramu a chtějí se dozvědět více věcí, tak to ne, že bychom. Musíme se třeba znát z reálného života, anebo někde na sebe narazit a potom si o tom napsat do té akci a tak to. OK. Další otázka je, kdy naposled jsi zalhal svojí přítelkyni? Dneska jsme nemluvili, takže to je dobrý. Včera jsme mluvili. Já mám problém, že já lžu furt, ale jsou to takový lži. Dobře. Naposledy, jako včera, ale drobný úplně lži se bavím, jo. Že se Pája zeptá, kde jsem něco položil a já řeknu, je to tam, 10krát jsem se díval, teď jsem tam byl a dával jsem to na ten stůl. Samozřejmě vůbec nevím za prvý, co myslí a za druhý jsem vůbec nebyl před chvilkou. Ale to jsou, prostě mě to naskakuje, to lhaní, ale ona zároveň je tak vycvičená, jako ovčák německý, policejní, že pozná tu lež okamžitě, že mi začne cukat koutek, takže nikdy žádná lež nebyla odhalena déle než za 5 sekund třeba. Jaká? Ale to možná dělám taky, takový to jako, že jo, to tam bylo, já jsem to fakt viděla. Opravdu, no? jo, je to tam, mrkni. Není to tam, to tak, to je divný, to tam bylo ještě včera. Ale úplně třeba zbytečný lži, jo, se mě zeptá, volala jsi dneska babičce, protože jsme něco potřebovali pořešit, já řeknu jo, a až potom jdu volat, já neřeknu, ne, zapomněl jsem, teď jdu zavolat, ale já řeknu, jo, už jsme mluvili. Prostě tam naskočí ta lež. Ne, přišel jsi někdy na vysílání pod vlivem alkoholu, jestli jo, kdy to bylo? Bylo to takhle, pro kontext. Teď to budou 4 měsíce, co nepiju vůbec alkohol. A přišel jsem pod vlivem hodněkrát. Takhle, pod vlivem, že už to šlo znát, si myslím, jsem přišel jednou a to byl další střípek do skládačky, proč jsem s tím přestal úplně, protože ten alkohol je u mě velký téma. A takže to nešlo poznat třeba v kocovině, že bych třeba 0,3 dýchnul, tak to možná mohlo být třeba 10krát. Mhm. Ale tak, že už jsem si říkal, no ty vole, to slyší. Tak to se fakt jednou stalo. To slyší. To slyší slyšet. To musí je poznat, ty nebo já nevím. Vem si do ruky telefon. Otevři si Instagram. A ukáž. A ukáž posledních 5 zpráv Redaktu. Co? Video? Hej!
Instagram, v pohodě, nemám co skrývat. Stačí jenom 5 men, který tam jsou. 5 men. Míša Tomešová, mám říkat proč, ať to je jasný. Asi jo. Byla na Anděl Páně, viděl jsem videa z toho, je to super, a tak jsem tady psal, klidně ukážu zprávu, dávala tam jednoho herce a ten je v tom fakt výborný, tak jsem jenom napsal, že je fakt super v tom. Tady je ukázka, i když jsme si pouštěli videa, on krásně zpívá. Doporučuji, jděte na to, a to s něma nemám žádnou spolupráci. Další zprávu. Káťa Pechová. Mm-hmm. Spolu, já jsem vůbec nechápal ty kanály, ne nějaká vládní skupina Spolu, mm-hmm. ale že jsou kanály, to vím, ale i na Instagramu. Wow, hezký domník. Jsou kanály a to já vím. No, tady Spolu a to je kanál a tam jako tak řešíme témata a to jsem vůbec nevěděl, že tak jo, funguje. Jo, mi včera přišlo nějaký upozornění. No. Jsem myslela, že to je nějaký jako hnutí Spolu. Že to tak já taky jsem myslel, že vláda potřebuje poradit. Spolu. Teď jim radí ten prchal dokonce, co? Taky převlékl dres. No, takže, ale tam se nic neděje, tam zatím jedna hlasovka, to je čerstvý kanál, voňavej ještě. Čtvrtá zpráva Alby. Mm-hmm. To je, jak se přesdíluje něco, tak se to tam hodí mezi zprávy. A Filip Jovanovič, Jovinečko. Mm-hmm. Poslední. Tam něco jenom ke stavu. My tak jenom zatím konverzaci máme na úrovni smajlíku, že jako já pošlu. Jasně, jako haha, tak haha. No, je to 5. No tak jo, ty jsi prošel, viď, úplně. Dominiku, poslal jsi někdy někomu dick pic? Dick pic. Já jsem ještě z doby, kdy se to neposílalo, takže vlastně uvažuje si na ICQ, třeba jsem to neposílal, jako před Pajou. Za dobu, co jsem s Pajou, tak ne, ale uvažuje si možná nějakou fotku, ale to se ještě muselo stáhnout, ne toho přímo, ale nějakou obnaženější, to se muselo na webku, na Skypeu. Ne, není určitě dohledatelný dick pic. Není to dohledatelný, to ne. Znamená, že jsi to nestal. Nestalo se to. Tak jako neuvědomuji si to. Jako někde mi třeba mohli dvě člíny, kde vylézám, myslíš čistě jako cíleně focený, ale že vylézám z bazénu někde a mohl tam bimnout. To nevím. Jo, počkej, já mám dick pic, když mi bylo 13, no. Tak normálně tam byl, jo, tak my jsme byli na táboře, no. A já už jsem tam byl jako mezi vedoucíma, jakože ve 13 už jsem si to zkoušel. A teď jsem se převlíkal na pokoji dělat vedoucího. Jo, no a na pokoji tam byl fotograf a fotil jako z toho tábora věci. A já jsem se vzadu převlíkal, on to neviděl a takhle jsem si jako zvedal nohu a tady mi to vypadlo, že, měšec. Jako tak a ti to. Takhle mi to vypadlo, ne, jak bylo ráno, no, takže vlastně možná, jenom pitlík prostě vypadl. No a bylo to na té fotce vzadu a on jak to prohlížel, tak tenkrát se ještě vypalovaly ty fotky na CDčka a dávalo se to těm dětskám, znamená byly 6, 7, 8 let. A ta fotka šla do asi 300 rodin, těch 300 dětí, takže dick pic má 300 lidí, akorát z druhé strany teda. Je tam většina zadek a z toho tak ten. Ale mají to, byl to nějaký tábor 2007. Okay. Letní. Jednou to bylo takhle, pak takhle. Takhle. Takový háček. Seřaď podle atraktivity. Ještě tady jednou zmíníme Káťu Pechovou, tvoji kolegyni, pak Ivana Kulhánková a pak je Martina Helis. Mně se to tady zaseklo, ale dobrý. Jména máme. Podle, jako a čistě fyzična. No, jak se ti prostě líbí. Tak bych dal, já jsem na brunety, jo, a to u mě hraje roli, takže srovnáváme Kulhánková bruneta, Helis taky a na tmavší typy a Martina Helis je hodně podobná mé přítelkyni, takže na první místo nic neskazím, když ji dám. Jasně. Ale zároveň Káťa má takový šmrnc, že bych ji dal na druhý místo a Fancy tu bych dal dobrý. Už ti píše, jajzle. Takže jdeme živě. No a na třetí místo je Ivču. Dobře. Kdo si... Ty haj. Livestream. Proberu, mám čas. Tak. To je strašně blbá funkce do těch hodinek, jak to skáče a brní mi to. Kdo si myslí, že je lepší moderátor, jestli ty anebo Káťa? Moderátor? Asi já, protože jsem jenom moderátor a beru to jako jedinou mou činnost a ona dokáže být ta pragmatická moderátorka a být v tom racionálním pragmatickém světě, který je absolutně odlišný, ono se to pořád dává dohromady od toho uměleckého, ale zároveň jako, co se týče mý práce a mého počínání ve všech směrech, tak se věnuju hlavně té moderaci.
a třeba dělám jako odborný konference, moderuju a tak dále, což neříkám, že by nezvládla, ale praxi třeba v tom mám větší, když to dělám 10 let v kuse. Umíš to prostě jako krásně vždycky okomentovat, ale jako odpověď máme, takže dobrý. Kolik jsi vydělal za měsíc listopad? Teď je prvního, takže... Jako úplně. To jsi zrovna ale teď trefila na nejlepší měsíc asi za celý můj život. Fakt? Tak můžeš říct jako, abych byla jako milejší, takový hrubý. Já jsem totiž teď zrovna včera vystavoval faktury a vystavoval jsem i za věci, které jsem třeba dělal v červenci, v srpnu, jenom teď se za to, až vystavovali faktury, nějaká dlouhodobější práce a setkalo se to všechno v tom listopadu, takže třeba jsem vystavil 9-10 faktur. Různě. A jak jsi mi dala možnosti to okecat? Můžeš tak jako, dejme tomu rozmezí, že tam bude třeba plus, minus nějakých... Tyjo, počkej, abych se jako neodskočila. Dejme tomu nějakých plus, minus třeba 50 tisíc to může být. Třeba plus, minus. Plus, minus 50, tak 150 plus to bylo za ten měsíc. OK. Dobrý měsíc, děkuji. Přejte mi to. Kdybys měl jednoho člena z týmu Hitradia vyhodit, tím myslím z členů týmu moderátorů, kdo by to byl? Jeden člověk, který by teď měl jako podle tebe skončit. Tak teď řeknu něco, co nevím, jestli je teda veřejný, on tam končí za týden, tak ho už můžu vyhodit teď. Běž. No, už můžu, já jsem tady měl pořád jeden, jo, a už můžu žít teď, protože jsem řekl, no takhle ten člověk končí, takže můžu vlastně se díky tomu teď prokličkovat touto otázkou. Lukáš Frelich, já na konci měsíce prosince končí, tak vlastně už může teď, no. No tak jo. Měl jsi někdy sex v rádiu? A s kým? Ne, neměl. Neměl? Ne. Dobře. Tak, hele. Ale jako, to... já jsem měl tu představu před očima. Že mě zajímá, kolik věcí se tady odehrálo. Já si myslím, že tady ta bude už je jako taková jako střípnější, už je to takový. Už jako... to není jak ten, jo, tenkrát. Jo, tenkrát, ježišmarja, to byly doby. No a poslední otázka je, jakou největší částku jsi kdy viděl za moderování? Myslím prostě přesně jak říkal, nějaký akce a tak. Mm. No, jak nad tím přemýšlím, budu si říkat víc. Když lovím mezi těma částkama. Co byla největší? No, za třeba nějaký extra fakt večer, že tam bylo hodně lidí, jako pohybuje se to 30 plus. 30 až 40 třeba největší částka byla, nevím přesně. Tak jo, tak hele, my jsme u konce, takže to zvládnu s Jendou. Jendou. Jendou, díky Jendo. Jenda podrží. S jednou ingrediencí, takže... A nemusíme to míchat. Jo, to ty to jako chceš takhle jako lupnout ve vodě. Ne, to by bylo moc jako to... No právě, že by to nepustilo. Připomíná mi to hodně věcí a nechci to říkat nahlas, co mi to všechno připomíná. No vypadá to přesně jak... Vypadá to jo, všichni tak... víme. Jak, jo. Ale tak ještě to mixnem. To nemixuj už. Jo, já ti to mixnu. Jenom tak jako to. Jak to být? Ne. Hele, já to tam takhle lupnu. Vypadá líp, hele. Dejte to pryč mě z toho mdlo. Ježiš, jak se tam tvoří ta pěnička. Pardon. Smrdí to co? Tady zvrací všichni kolem mě a já to budu pít jediný. A 3 loky, jo? 3, ne. To tři je nový ločky. Pravidlo zase nějaký. Ježišmarja. Zvládneš to? Ne, já se vám pobliju radši rovnou, co? Ať to jako klidně máte na záběr. Hele, můžeš mít jako, jak jsme to dělali, kdyby to nezláčali, tak jsme dávali 2 bonusové otázky, na které ale musíš odpovědět. Máš bonusové otázky? Jako já se fakt pobliju klidně na kameru, ale já udělám, když je zapnutá kamera, všechno, ale... Já nechci, aby se zvracela, že jsou lepší ty otázky. Fakt? No takhle, nejsou lepší pro tebe, ale nepozvrací se. Pojďme zkusit. Rozmyslet se můžu vždycky a kopnout to do sebe. Drž to přede mnou, ať mám motivace odpovědět. Dobře, takže první otázka je, jo, kolik jsi zatím nejvíc řekl za spolupráci? Taky si budu říkat víc, jak nad tím přemýšlím.
Nejvíc jsem si zatím řekl dva, takhle, která vyšla. Mm-hmm. Která vyšla a zaplatili mi 25. OK. A teď mám jednu, která jako není jako tak ostrá, takže by to chtělo... Takže by to chtělo, nechtělo. Teď jsem já zaskočila, tam se to stří. Stačí jeden, ne? Jo, asi jo, to je vykompenzovaný. Ježišmarja, chudák. Tak. Voda, tamhle voda. Máme srandu. Ale mi to bez toho bučku už nechutná. Já už to chci jenom tak. Tuan tequila. Ty ba. Já si představuju jenom ty záběry v tom sestřu. Ježišmarja. Už je konec, moc ti děkuju, že jsi dorazil. Díky, já taky děkuju, přijdu zas, až budeš vařit. Ahoj. Ty bláho.